Zájemci o technické památky opět mohou po tříleté přestávce navštívit expozici Mlýnský náhon. Na místě staré vodní elektrárny v areálu Všeobecné zdravotní pojišťovny na Komenské ulici ji zřídil klub za starý Bruntál. Rybníka velkostatku Bruntál řádovýho, jo, z roku 1895. Mm-hmm. Ten, první zmínky o Mlýnském náhonu ve městě pocházejí z roku 1579. Je zakreslena na plánu, který si dali zpracovat zájemci o koupi tehdejšího bruntálského panství. A na tom plánu již vidíme přívod Mlýnského náhonu od starého města. A je tady velký mlýn, to je místo, na kterém teď stojíme, a pak kolem Bruntálu malý mlýn a zpátky přítok do Černého potoka. Takže toto místo je skutečně je historické. Velký mlýn postupně podlehl zubu času a později jej nahradila malá vodní elektrárna, která pracovala až do roku 1945. Na jejím místě pak klub za starý Bruntál vybudoval expozici vodního náhonu. Uvnitř z tohoto stavení jsme nainstalovali ty artefakty, které se podařilo zachránit, ať už třírozměrné nebo dvourozměrné. Podařilo se nám s muzeem Bruntál vlastně získat ohromné množství dokumentace. Expozice je určena zejména pro odborníky, kteří zde najdou skutečné technické lahůdky, jež lajkům mnoho neřeknou. Spoustu zajímavostí zde ale najde každý návštěvník. Takových muzeí po republice moc není, takových expozic je v Praze velká, v Podolí. Taková specializovaná je tady a je pár takových nějakých menších, ale v současné době jsme již zařazeni vlastně do celé sítě evropské tady takovýchto zařízení. Klub za starý Bruntál vydal ve spolupráci s městským úřadem koncem loňského roku k expozici mapu vodohospodářských děl. Zájemci v ní najdou spoustu dalších informací, které se týkají vody a jejího využití ve městě. Ladislav Olejníček, televize Polar, Bruntál.